Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Sestry nás učily, že existují dvě cesty životem. Cesta přirozenosti a cesta milosti. Musíš si vybrat, po které půjdeš. Milost nehledá potěšení pro sebe. Snese zlehčování a zapomnění a neoblíbenost. Přijímá urážky a zranění. Přirozenost hledá potěšení pro sebe, a druhé k tomu využívá, chce nad nimi vládnout, chce mít všechno po svém. Nachází důvody ke sklíčenosti, i když celý svět září kolem. Učili nás, že nikdo, kdo miluje cestu milosti, neskončí špatně. Vy už určitě víte, že tohleto rozdělení možných cest člověka na dvě patřilo ke klasickým rozdělením v křesťanství. Máme v křesťanském starověku máme cestu temnoty a cestu světla, cestu hříchu a cestu milosti nebo cnosti. Zde nám Terence Malick ve Stromu života uvádí cestu milosti a cestu přirozenosti. A nebo má můj oblíbený popis pochází od Hanse Urse von Balthasara, teodrama a egodrama. Tady člověk si může vybrat, jestli bude sehrávat svým životem divadelní hru, kterou ho nikdo nemusí učit, protože ji zná už od svého narození. A to divadelní hru, ve které on je hlavní postavou, on je režisérem a on je scénáristou. A všechno se točí v celém světě podle něj. A všechno je měřeno podle toho, jestli mu to přináší prospěch a nebo ne. A nebo se můžeme podílet na mnohem větší, významnější, krásnější hře. Můžeme se podílet na té hře, ke které jsme byli stvořeni, které se ale musíme učit, a to je teodrama. Tedy drama, ve které jehož autorem je Bůh, jehož režisérem je Bůh a jehož hlavní postavou je Bůh. A to nám jde velmi špatně. Velmi slabí jsme v tomhletom ohledu. Ale z milostí Boží to lze. Chce to vytrvalou ostražitost, vytrvalou bdělost, které vybízí Kristus a boj se svým vlastním egem. Ale nakonec je to přesně to, co dává našemu životu smysl. A právě v adventu mě tohleto rozdělení napadá nejčastěji, protože adventní postavy jsou mistři v tomhletom teodramatu. Tři nejdůležitější adventní postavy jsou Jan Křtitel, svatý Josef a Panna Maria. Jan Křtitel, o kterém pojednávalo dnešní evangelium, který řekl tu dokonalé vystížení toho dramatu. On musí růst a já se musím menšit. A když za ním přicházejí a ptají se ho, tak co, kdo je tady šéf? Kdo rozhoduje? Kdo určuje, jak věci jsou? A tak srozumitelné by bylo, kdyby Jan řekl, já jsem to. Za mnou sem lidi chodí, mě se ptají na to, co mají dělat. Ne, ale on ukazuje znak Krista. Je to strašně zajímavý moment. Si to představte, že máte rozjetý podnik, máte svoje stoupence, svoje přívržence, svoje sympatizanty. A když přijde někdo s dokonalejším, lepším produktem, tak místo na to, místo abyste na něj žárlili a házeli na něj bahno,
tak na něj ukážete a řeknete, to je ten pravý, za ním jděte. A Janovi vlastní učedníci ho opouštějí, aby následovali Krista. A je to projev obrovské pokory. A primární způsob, jak chtěl Jan Křtitel vytahovat lidi z jejich egodramatického pojetí světa a dostávat je do teodramatického, byl křest pokání na odpuštění hříchů. Tedy nechal lidi, aby vyznali svoje hříchy, aby se jich zřekli a chtěli být lepšími, a pak je na znamení jejich obrácení pokřtil. A to je první velká věc, která nám brání v teodramatu. Neschopnost vzdát se svých hříchů, opustit svoje hříchy, opustit fixaci na věci tohoto světa, která se pro mě stává nejdůležitější věcí v mém životě. Jan Křtitel nám jasně říká, nemůžeš sehrávat teodrama, pokud nechceš opouštět své hříchy. Druhá postava. Svatý Josef. Ten, který na stranách Nového zákona nepromluví jediné slovo. A už to samo o sobě je charakter vácnost, protože všimněte si, že když sami víte, že to, co chcete udělat, je špatně, nebo zastáváte názor, o kterém tušíte, že není úplně tak dobrý. Nejdřív potřebujete 1000 slov na to, abyste ho zdůvodnili sami před sebou, sami sobě, sami sebe přesvědčili o tom, že je správný. A pak potřebujete dalších 1000 slov na to, abyste přesvědčili také ostatní, že vy jste ti, kteří chtějí jenom dobro. A čím víc ostatních o tom přesvědčíte, tím víc přesvědčení o tom budete sami. Že ve skutečnosti jste se k tomuto špatnému rozhodnutí dopracovali na základě dobrých motivů. A tak samotné mlčení, samotné přijímání, nesouzení, ale skutečně naslouchání je velikou cností. A Josef měl svoje představy, měl svoje názory, ale když přichází někdo větší, někdo významnější, ve snu jej oslovuje Bůh, tak své názory propouští. Uvědomuje si, že je člověk, že je omezený, že nedokáže pochopit všechno a přijímá úkol, který má, přestože to neodpovídá jeho představám, jeho názorům, jeho vidění světa, ale spoléhá se v důvěře na toho, který svět stvořil, a tak o něm ví více. A poslední, samozřejmě nejdokonalejší moment sehrávání teodramatu, ten okamžik, kdy jakoby zazní trumpety, protože to je téměř nejvýznamnější okamžik v dějinách lidstva, je přijetí poselství anděla Gabriela ze strany Panny Marie. To je ten moment, kdy mladá dívka, která má svoje plány, má svoje touhy, ví, čeho by v životě ráda dosáhla, tak je navštívena, dostává se jí návrhu, dostává se jí úkolu a ona ten úkol bezvýhradně přijímá. Bezvýhradné přijetí svého úkolu ve světě pro tento svět a pro Boha. To je to,
po čem toužíme. To znamená sehrávat teodrama. A není to věc, kterou bychom dokázali bez pomoci. Zvláště my, kteří jsme byli postiženi hříchem, toto bezvýhradné přijetí je u nás velmi komplikované. Ale dovolil bych si vám dát návrh, abyste především na toto mysleli, když přicházíte ke svatému přijímání. Na to, že Bůh se mnou má nějaký plán, že Bůh vidí věci nějakým způsobem, vidí můj život nějakým způsobem a touží potom, aby nějakým způsobem vypadal. A já toužím potom, aby jeho představa a ne moje představa o životě se naplnila. Právě v momentu svatého přijímání nebo v okamžiku po něm je dobré poprosit Pána Boha, aby on sám proměňoval naše srdce podle své vůle, abychom se nezatvrzovali ve svých hříších, ve svých názorech, ve svých plánech, ve svých představách, ale dokázali ve svém životě přijímat a naplňovat představy jeho. Pokoj Páně, ať je vždycky s vámi.